Takže česky lidi, tady vás Tommy Fly z Cheetah Games CZ a tohle je můj třetí let's play na hru Euro Truck Simulator 2. Kuba 02 mě minule vyzval na takový nenápadný souboj. Jel z Prahy do Prahy a jel nepoškozený. A já zkusím ho napodobit. Takže si tady navolíme Praha. Tady máme zakázku se Scaniou. Přesně tak. Tak si ji vezmem. Doufám, že ho překonám. Je to 45 kilometrů. Nebo 44, teď nevím přesně. To znamená, že to je, myslím, přibližně stejně dlouhá cesta, jako byl on. A dokonce jedu i se stejným tahačem. Takže doufám, že se mi to povede. Tak pojď, Scanio. Musíš se předvíst. Tak, jedem. Nicméně, tohle je tedy, už jsem říkal, třetí let's play. Doufám, že se nám líbily první dva. Tady udělám takový trik, který jsem sám vymyslel. Škoda, sice to bylo jedno, ale krásně se to dá objet a nedostanete pokutu z 90%, když už tak za protisměr, což je, nevím, kolik je za semafor, už dlouho jsem neprojel na červenou, právě díky tomuhle fígu. Tak. Zkusíme tam dojet co nejlépe a zároveň co nejbezpečněji. Tu máme jenom kousíček. Tak, právě jsme opustili Prahu a jdeme do dolů. Doly to je strašný, tam já se nikdy nevyznám, tak doufejme, že teďka to bude jednodušší. Tak, tady máme pumpu, benzínku. Aha. Za to se taky platí, to jsem nevěděl. Dobrý, nicméně to nevadí. To snad do našeho mače nezapadá, že jsem zapnul světla, protože jsem ani nevěděl, že se to dává. Jsem zpět a můžeme jít dál. Už jsme kousíček od cíle a doufám, že to zvládnem bez poškození. Poškození zatím žádné. Trošku se mi motá jazyk. Na takovouhle vzdálenost to je pro mě docela snadné. Jen minule, když jsem to už hrál po dlouhé době znovu, tak jsem jaksi nějak jako zapomněl pomalu, jak se řídí. Trošku. Tak. Tak pojď, autíčko. Skaus, tam jel i Kuba, myslím. 0-2. To je ta jakože škoda, akorát, že se to jmenuje Scout. Tak, jedeme krásně bez motoru. Jenom samotná kopec jede. Dobře, v pořádku jsme to dali. Tak, jedeme dál. To můžeme klidně rozpálit. Ano, přesně tady byl Kuba, to vím. Teda se přiznám, já jsem tady taky nikdy nebyl, stejně jako Kuba 02. 50 kolo, dobře. To asi něco jako Mladá Boleslav, když je tady ta škodovka, takový jako nic trošku, ale něco tady je. A je tady 50, tak já bych typoval, že to je jakože nějaká, jakože Mladá Boleslav. Ale je to jenom můj názor a typ. A parkoviště. Tak, ano, přesně tady byl i Kuba. Tak jo. Tady je to ono. Tak. Hlavně opatrně, teď to nějak nezmrvit. Tak. Dobrý.
Tak, skvěle, dokázal jsem to. 934 a 101 XP. Pořád jsem nováček, ale jsem z toho velmi šťastný. A takže vám říkám, že pozor. Dokázal jsem to samé, co Kuba 02 s Blinkrama. A doufám, že se vám tento let's play líbil. Děkuju vám za pozornost a já se s vámi loučím. Čau! Yeah.